Milovníci heligonek navštívili už po 6. Uherskobrodské muzeum Jana Amose Komenského, aby si poslechli svůj oblíbený nástroj a rovnou si u něj zaspívali. Akce se konala v atriu muzea, kde si mohli návštěvníci užít nejen heligonky, ale také slunečného letního počasí. Samozřejmě je to tradice, která patří i do našeho kraje a ty moravské kopanice, ta heligonka, hrávalo se tady vždycky a je pěkné, když ti lidi si rozpomenou na své mladé léta, kdy prostě dříve to bylo běžné, že se byla svatba, vzali se housle, heligonka a prostě se hrálo a to my chceme oživit a znovu vrátit zpět tady do toho našeho kraje, tady tento krásný nástroj. Na letošním setkání heligonkářů vystoupilo více než 40 hudebníků nejen z Česka, ale také ze Slovenska, kde má hraní na heligonku dlouholeté kořeny. Mezi vystupujícími byl například Marián Šišovský, který do Uherského Brodu přivedl i své žáky. Je to jedna z těch pěknějších akcí, pěkných stretnutí heligonkárov, pěkné priestory, pěkní ľudia, takže radost sa sem vracať. Marián Šišovský byl na setkání heligonkářů už po 5. Mezi vystupujícími se však našli i nové tváře. První návštěvu Uherského Brodu zažil známý slovenský hudebník a autor heligonkových zpěvníků Martin Černianský. Bylo to tak, že jsem mal 16 rokov. A veľmi sa mal som kamaráta, čo hral na klávesový akordeón a veľmi sa mi to páčilo, že ako hral, tak som ho nejako tak dobiedzal, že nech ma teda naučí niečo alebo tak a on mi hovorí, veď máte doma heligonku, tak ju vezmi a nauč sa na nej hrať. Mali sme postárkom doma heligonku, takú malú dvojradovú populárku v kufriku, tak som prišiel domov, som mu zobral do rúk, začal som skúšať a na počudovanie mi hneď išla prvá pesnička, tak odvtedy hrám vlastne na tej heligonke. Organizátoři setkání zároveň rádi předají zájemcům o hru na heligonku kontakty na učitele z Uherského Brodu i okolí. S heligonkou totiž může začít kdokoliv v jakémkoliv věku.